Tak, jsme v dalším dílu Cyberie, neboli v dalším videu Cyberie, našeho let's playe. Ocitáme se v chrámu mnichů, kteří by snad měli být schopní vyléčit Hanse. Hans nám skolaboval, takže se nám trošku zkomplikoval odjezd ze stanice Romanesburg a my ho teď budeme muset vyléčit, protože mniši nějakým způsobem odmítají s Hansem cokoliv udělat, s tím, že je nějaký poblouzněný a že už mu není pomoci. Měl nám pomoct mnich, který snad by měl jako znát nějaký lék. Je to Alexej Tukjanov, jenže jak vidíte, tak ten tady odpočívá v pokoji, takže ten už nám moc nepomůže. Každopádně jsme se dostali do tajné schránky, ve které jsme našli jukolskou relikvii a mimo to jsme taky našli deník bratra Alexeje a ten si teďko přečteme, protože ten by nám mohl dát spoustu odpovědí na některé věci a jak už jsme prolistovali v minulém díle, vypadá to, že Alexej Tukjanov o Siberii něco ví, což samozřejmě i pomalu začíná naznačovat Kate, naší hlavní hrdince, že možná, že celá ta honba za nalezením Siberie nebude jenom přelud nějakého staříka, jako je Hans, ale že možná, že skutečně tady ta část země existuje a že celý to dobrodružství možná bude mít konec v tom, že Siberii skutečně naleznem. Takže to je pro Kate velká motivace, aby pokračovala v cestě, kterou započala společně s Hansem. A ještě je dobrý připomenout, že advokátní kancelář, pro kterou Kate pracovala, nebo pracuje ještě snad, tak nechtějí Kate ztratit, je to dobrá právnička a vysílají teda za ní nějakýho agenta, který nám jde po stopách, aby Kate našel a pravděpodobně ji přivedl zpátky do New Yorku. Tak, zápisky si přečtem. 15. května 1947. Naložil jsem své tašky a zásoby na sáně a opustil romanesburgský klášter. Vydal jsem se na sever za tajemnými lidmi, kteří obývají nekonečné pustiny sibirské tundry. Mí představení věřili na má bedra nelehký úkol. Měl jsem mezi pohany šířit křesťanství a vyhnat jim z hlav jejich neznabožské šamanství. Cestoval jsem v utajení. Vydávaje se za lovce kožešin. Musel jsem se mít na pozoru před státními i vojenskými agenty, kterým byla jakákoliv náboženská činnost podezřelá. I oni vyrazili napříč širou Sibiří za tamními vesničany, ale se zcela odlišným úmyslem chtěli se je pokusit přesvědčit o sporných výhodách kolektivismu. Trvalo mi několik týdnů, než jsem si přivyknul na poněkud nezvyklý doprovod. V Romanesburgu byl k mání jediný pes a já si musel vystačit s Yukimi zakoupenými od místního lovce. V žilách Yukiho koluje krev jako psí, tak tulení. Divočině je lze spatřit nejčastěji na březích řek. Pro lovce představují jednoduchou kořist díky své všeobecně známé žravosti. V zimě si pochutnávají na lososovi oranžovém, potravě, o kterou se musí často dělit s divokým sibirským medvědem, dalším zvířetem, které si rádo smlsne na rybách. Jakmile se Yukiho podaří skrotit, stane se z něj přítulné, ale dosti rozmanité zvíře. Brání se jakékoliv formě výcviku a použít ho lze v pravdě pouze jako tažné zvíře k saním. A to jen tehdy nejsou-li k sehnání žádní psi. Ovšem, jak se zdá, jistý eskimácký kmen na severu zná tajemství jejich ochočení a využívá Yuki během svých každodenních činností. Ze všech kmenů, které tyto bohem zapomenuté pustiny obývají, mě nejvíce fascinovali Yukolové. Snad právě kvůli nim jsem se do tohoto ledového kraje vypravil. Setkání s nimi se mi stalo osudným. Tady vidíme jukolskou náboženskou masku. Představuje posla duše, který doprovází umírajícího na onen svět. Jukolové se tohoto posla bojí.
Cesta to byla dlouhá a nebezpečná. Poprvé jsem se s Jukoli setkal až 27. října 1947. Strávil jsem mezi nimi mnoho měsíců. Poznal jsem je, jejich duši, to, jací skutečně jsou. Brzy jsem vzdal všechny pokusy přivést je na pravou víru. Namísto, abych studoval jejich chování a zvyky, přizpůsobil jsem se jim. O Jukolech je toho známo pramálo, mnohem méně než o kterémkoliv jiném kmenu z ledového severu. Dnes tito lidé žijí daleko na tom nejsevernějším cípu sibirské tundry. Kvůli své izolovanosti a tamnímu nehostinnému podnebí jich přežila jen nepříliš početná skupinka, jež je přehlížena jak vědeckou komunitou, tak sovětskou vládou. Před mým příjezdem jejich život dokumentoval pouze pár kreseb, poznámek a fotografií, které byly pořízeny zhruba před 100 lety ruskou badatelkou Marií Biudrinovovou. Pouze a jen jí vděčíme za to málo, co o Jukolech a jejich kultuře dnes víme. Jukolové se svým životním stylem vracejí zpět do poslední doby ledové. Stopy po jejich přítomnosti byly ku podivu nalezeny až v západní Evropě, přesněji v srdci francouzských Alp, v pravěkých jeskyních poblíž vesničky Valedilén. Z toho vyplývá, že během mnoho staletí postoupili dlouhou migraci až na úplný sever naší zeměkoule. Posvátná sovice sněžní, tento pták je nerozlučně spjatý s jukolským šamanem. Zdá se, že je považován jak za jeho přítele, tak jeho představitele, ba dokonce i za jeho vtělení. Jukolský šaman není úplně sympatický chlapík. Lumíci se shromažďují na otevřených planinách Sibiře. Krmí se zrnem a malým ovocem, které uskladňují ve svých děrách jako zásoby pro nadcházející těžké zimní měsíce. V ledu vyhrabávají dlouhé a spletité tunely, v nichž se ukrývají před nebezpečnými predátory. Za svého největšího nepřítele považují sovici sněžní, pro niž lumíci představují jedinečnou pochoutku. Během svého putování jsem několikrát narazil na zřetelné stopy po přítomnosti Jukolů daleko na západ od míst, kde nyní žijí. U lesních pěšin jsem objevil například malé hromádky pečlivě poskládaných kamenů, někdejších oltářů, na nichž jukolští lovci prováděli rituální oběti pro jednoho ze svých pohanských bohů. Příčina tak dlouhé migrace Jukolů je dnes již známá. Jak se zdá, jejich každodenní život, práce a hospodářství byly přímo propojeny s mamuty. Používali je jak pro přepravu, tak jako tažnou zvěř, zdroj masa, kůže, tuku a slonoviny. Bez pochyby se jedná o zcela výjimečný případ soužití mezi zvířetem a člověkem. Když byli později mamuti nuceni kvůli změně klimatických podmínek prchat na sever, Jukolové je následovali. Konkrétní pravěké kresby v jeskyních, které jsou prokazatelně jukolského původu, dovedly vědeckou komunitu k závěru, že si Jukolové dokázali mamuty ochočit v skutku neuvěřitelným způsobem. Jsou totiž doposud jedinými známými pravěkými lidmi, jež dochované kresby zachycují jako jezdce sedící na mamutích hřbetech. Život Jukolů byl tehdy nerozlučně spojen s životem tlustokožců. Z jejich kůže si vyráběli oděvy nebo ji používali na pokrytí stěn a střech svých chýší. Kly posloužily ke stavbě rozličných konstrukcí, ale vyráběly se z nich také zbraně, pracovní nástroje nebo různé ozdoby. Zvláštní je, že zmizení mamutů před 12 000 lety nemělo na život Jukolů zásadní vliv. Zdá se totiž, že si po celé ty roky dokázali udržet s mamuty pevnou vazbu. Jakkoliv neuvěřitelně to může znít, Jukolové se i dnes živí mamutím masem a používají mamutí kůži coby oděvy nebo jako střechy svých obydlí a jejich výrobky z mamutí slonoviny jsou hotová umělecká díla. Příčinou toho, že si Jukolové dokázali udržet většinu ze svých původních zvyků, je dost možná fakt, že se na území sibirských pustin zachovalo mnoho zmrzlých a tedy dobře zakonzervovaných mamutích těl. Podle některých hypotéz žijí z těchto enormních zásob už více než 3000 let. S cílem nacházet další a další zmražená mamutí těla si vytvořili celou síť podzemních jeskyní a tunelů. Podle odvážné badatelky Marie Biudrinovové už dnes žije celá populace Jukolů výhradně v podzemí. Specialisté katedry paleontologie na univerzitě v Barokštatu mýtům o Jukolech nikdy nedůvěřovali. Jako typický příklad toho folkloru uvádějí legendu o sibirijské slonovinové arše. I ona byla dlouho považována za pouhou pohádku, kterou jukolští šamani zaháněli nudu během dlouhých zimních měsíců.
Legenda praví, že někde na ztraceném ostrově severně od sibirské tundry stále existují živí mamuti, jakési pozůstatky pradávné doby ledové. Jejich malou populaci tam po více než 12 staletí udržuje právě kmen Jukolů. Ostrov, který tito tlustokožci obývají, se jmenuje Siberia. Ke svým zápiskům připojuje legendu, tak jak ji Marie Biodrinofovová uvádí ve svých vzpomínkách. Podle tvrzení Jukolů, s nimiž jsem se osobně setkal, je legenda ve všech bodech pravdivá. Přestože tento příběh existenci ostrova Siberia nedokazuje, nastiňuje přinejmenším nadějnou hypotézu. Pak tady máme obrázky nachoví ostružiny a lipnice. S příchodem podzimu je vůně jejich květů natolik silná, že dokáže probudit i zazimovaného Yukiho. No, všechny tyhle věci si nám možná ještě časem budou hodit. Pak tady máme ještě něco o nachoví ostružině. Ve spojení s množstvím s mrožím tukem či olejem je často používána jako přísada do jukolských léků. Výpary, které vznikají jejím kořením, mají výrazně léčivé účinky. Podle vyprávění šamanů rostou tyto rostliny pouze na hrobech těch lidí, jejichž duše tento svět opustila v míru a pokoji. Tak tohle už bude přímo podle mě hint k tomu, jak dostat Hance ze stavu, v jakým teď je, a myslím si, že nachovou ostružinu najdeme možná právě tady na tom hřbitově, a myslím si, že to bude přímo na hrobě Tukianova. Legenda o Siberii. Na konci poslední doby ledové došlo k oteplení planety a velká část země byla zatopena. Tato náhlá změna podnebí ohrozila existenci mnoha druhů zvířat, včetně mamutů, kteří v té době obývali severní část Sibiře. Jukolové, tehdy mimořádně vyspělý národ, se pustili do stavby obrovské archy, podobné té Noémově, pomocí které chtěli uctívané mamuty zachránit před vyhynutím. Na palubu této ohromné lodě, sestavené výhradně z mamutích klů, bylo naloženo malé stádo mamutů a obrovské množství krmiva. Její osud vzalo do rukou několik obzvláště odvážných členů kmene Jukolů, jejichž posláním bylo odvést zvířata někam do přívětivějšího prostředí. Jakmile takovou zemi objeví, měli na ní mamuty vysadit a navrátit se zpět, aby se o tuto radostnou novinu podělili s ostatními. Archa se však do místa svého vyplutí vrátila až po dlouhých 10 letech. Jukolové, kteří na kontinentu zůstali, byli šokováni, neboť na palubě nenašli nic jiného než několik těl mamutů dokonale zakonzervovaných v ledu, který celou loď pokrýval. Tento záhadný úkaz pochopili jako znamení od bohů a na základě toho mamuty během posvátné hostiny snědli. O týden později se archa unášená oceánskými proudy vydala na plavbu znovu a opět se po 10 letech vrátila s dalšími zmrzlými mamuty na palubě. Totéž se opakovalo po celé milénium. Během něhož loď přivážela mamuty neznámo odkud. Jukulové si tento úkaz vysvětlovali jako dobrotivé dary od duchů svých mrtvých druhů, kteří zahynuli během první plavby archy. Věřili, že jí musela postihnout nějaká ďábelská pohroma. Kolem této víry postavili své náboženství, jehož zvyky a rituály upevňoval stále se objevující přízrak lodi se svým drahocenným nákladem. Na tomto záhadném cyklu se celá staletí nic neměnilo. Až jednou se archa vrátila dříve, než byla očekávána. Prázdná. Stalo se tak zhruba před 100 lety. Ubozí Jukolové upadli do hluboké beznaděje. Vše, v co věřili a co bylo od pradávna základem jejich kultury, rázem ztratilo smysl. Ti nejstatečnější se snažili ze všech sil udržet naději, obzvláště za situace, kdy archa stále odplouvala do neznáma a po letech se vracela zpět. Spousta Jukolů navždy opustila vesnici a putovala napříč zasněženou tundrou. Občas na ně lze narazit v zakouřených hospůdkách na okrajích civilizované země. Tyto ubohé a utrápené duše utápí svůj žal v alkoholu a tráví čas vyprávěním příběhu o mamutech svým opilým kamarádům. Když badatelka Biodrinofová konečně dorazila mezi Jukoly, povšimla si přítomnosti čehosi, co snad kdysi mohlo být lodí. Jedině Jukolové však dokáží svoji mýtickou loď rozpoznat pod silnými vrstvami ledu, který se na ní za všechna ta léta nakupil. Podle Biodrinofové nahromaděný led objem lodi zdvojnásobil a znemožnil jí tak vyrazit na další nebezpečné plavby po arktickém moři.
Já, Alexej Tukjanov, mohu potvrdit, že poznámky z tohoto odvážného dobrodružství jsou zcela pravdivé. Archa, která jako jediná zná cestu k ostrovu Sibérii, je skutečná. A přestože nemám v rukou žádný hmatatelný důkaz, jsem hluboce přesvědčen, že tento ostrov existuje a že zbytky populace mamutů na něm žijí dodnes. Tak vida. Dozvídáme se o Sibérii z jiných pramenů, než jenom pouze od Hance. Což může být docela silná motivace k tomu pokračovat. Takže my nachový ostruženy máme. A budeme je muset nějakým způsobem zapálit nebo dát pod nějaký oheň, aby se z nich začaly uvolňovat výpary. A to by snad mohlo mít ten léčivý účinek na Hance. Pokud si vzpomínám, tak úplně dole jsme měli něco jako nějaký vařič nebo tadyhle tu pec, kde bychom možná mohli ty nachový ostružiny nějakým způsobem připravit. Tak. I need something else to activate it. Vypadá, že možná nemáme úplně všechno. Rybí bombóny. Tak ty fakt ne. Aha. Takhle taky ne. I need something else to activate it. Tady jsme urvali tyčku. No jasně, ne tyčku, ale asi knot. A z toho nachovýho listí jsme si vyrobili svíčku. No tak to je krásný. Bylinou svíčku. Takže to teďko zapálíme u Hance. A tím bychom ho mohli vyléčit. No a mohli bychom pomalu z kláštera vypadnout. Už nás to tady zdrželo dost. A teď já jdu asi špatně. Jasně. Je to tady přece jenom. I need something else to activate it. Dobře, takže by do té relikvie. Tak, má ta relikvie v podstatě něco jako svícen. Tak, jdeme léčit.
tak Hanci, vypadnem. How's it going? Kate. Okay. Yes. What am I doing here? It's a long story. Are we going yet? Can you walk? I'd like to, but... Don't move, Hans. I'm going to find a way to get us out of here. Fine. Hans. Enough smoke for one day. Hans neodejde po svých. Takže zkusíme pro něj sehnat něco, čím bychom ho odvezli. Nevím, jestli vás napadá to samé, co mě. Ale mě napadá tady dole to kolečko. Že bychom ho odvezli Hance v kolečku. Ale možná, že to také potěuchlý řešení nebude. No, asi zcela určitě ne. Tak ještě se podíváme tady dolů, jestli jsme tu něco nepřehlídli, když už jsme tu. Tady se modlíme. Good day to you, father. You must leave your friend now. We're going to take him away. Oh. Father, I have found a trace of the monk Alexei Tukianov. By the saints above us, did you not heed my warnings? He is a heretic, I tell you. He is damned, damned! Hey, just because he's interested in Yukol customs doesn't make him a criminal. Yukols are a degenerate mongrel race. Emissaries of the devil. Do you hear me, poor fallen female? And you are just a woman. God forbid. You're laying it on a bit thick there, father. I've come to tell you we're leaving your monastery. I prohibit you. You hear? What? But Hans is cured now. There's no reason to hang around. He is not cured. It is an illusion of the devil. You have corrupted his soul, female, with your heathen hogwash. It is out of the question that Hans Vorarlberg leave this monastery. Výborně. Budeme muset odsaď ještě ke všemu zdrhnout. I have followed Hans's instructions, and I have managed to treat him. What? You dared? Don't worry. He's feeling much better. Here, in this monastery. But that is blasphemy, Miss Walker. You have to account for this before God. I'll tell you again, Father. Hans Vorarlberg and I are going to continue our journey. Together. Hans Vorarlberg is going no further, Miss Walker. Just what do you mean by Hans Vorarlberg is going no further? Your friend is dying. My child. I warn you, I will not leave this place without Hans. War all you like, Miss Walker. Hans Vorarlberg will only be leaving here in a box. We'll just see about that, Father. Father, I... Miss, you cannot count on me to help. Be reasonable, Father. We have to leave. Bade retro, fallen female, and never speak to me again, you hear? I warn you, I will not leave this place without Hans. War all you like, Miss Walker. We'll just see about... The master of the house doesn't seem to want to let me through. Když v rakvi, tak v rakvi. To možná... Není špatný nápad. Pokud si dobře vybavuju, tak vzadu za klášterem je díra v betonové zdi, kterou by se dalo pláchnout. A je tam i otevřená rakev. Do které by se mohli Hance naložit a udělat si z toho nějakou sánkovačku třeba. Nebo ho v tom aspoň potáhnout.
Teď ale musíme přijít na to, jak Hance dostat s tím, že nemůže chodit. Alespoň k té zdi. Tak se tady podíváme k panu nejvyššímu do jeho kamrdlíku. Tady má klíč. Myslím si, že ten klíč je od té branky, co je tady vepředu. Jsme svolali na nějakou mši, aby nepřekáželi. Tak se odsud radši rychle zdechneme. Zdrhli do kelů. Tak já se podívám, jak si stojíme tady s naším nápadem. Jestli bude vůbec realizovatelný. A myslím si, že by mohl být. Kind of steep, but with the sled, I could slide down the slope. No, sáně jsme si teď připravili z té rakve, ale evidentně budeme muset sem nějak dostat toho Hance. A pak si to celý nakrásně sjedeme dolů. Já se půjdu podívat k tomu Hancovi ještě. Všechny mnichy jsme vyhnali. Pravděpodobně se někam modlit nebo na nějakou jejich asi pravidelnou seanci, na kterou se svolávají pomocí toho zvonu. What, Kate Walker? Let's go. Yes, Kate Walker. We must be quick. Aha, tak k rakvi se možná ještě Hans dobilhá. Chudák uvidí, z čeho jsme si udělali sáňky. Ej, budou potíže. No, do not go! No! You must stay! Some ride, huh, Hans? Yes, it was real fun, Kate Walker. Really. Tak. Hanse máme zpátky. Hans?
Hmm? I hope this old patriarch is finally understood. The patriarch has a very closed mind. To put it mildly, the guy's a fanatic. Are you okay, Hans? It's going to be fine, Kate. I'm just a little weary. Hans, do you think we can carry on with our journey? There's just a spot of work I haven't finished. You'll have to help me, Kate. Of course. What can I do for you? Tell me. I have repaired the clockwork heart for the horses, but I'm too tired, too weak. Can you go to the cabaret and fit it instead of me, Kate? It's all right. I'll go. Don't worry. Get some rest. Fajn, takže ještě nemůžeme odjet. Dotáhneme poslední věc. Úplně jsem na ty mechanické koně v té hospodě zapomněl. Ani nepředpokládám, že by se třeba mniši pro nás přišli sem dolů. Myslím si, že už to řešit nebudou. Prostě jsme zdrhli. Now jump! Jump! Right! Now jump! Jump! No jo, vycvičit Yukiho není žádná legrace. Right! Now jump! Jump! Dang! Get out of my sight before I stuff you in the oven, you dumb goop! Evidentně nebude Yuki skákat tak, jak tady pan hospodský píská. Hi, Mr. Sirkos. Ah, how do, Miss Walker? When I came in, it looked like you were really angry with that strange dog thing. Dog? If only it were. That's a Yuki, Miss Walker. You call Eskimos domesticated them. You call makes Yuki. Get it? A Yuki? Now don't be fooled by appearances, ma'am. What might look like a dog ain't necessarily dog. It's a kind of cross seal and bear with a big dose of pig too, especially the appetite. And you want to teach it a few circus tricks? Believe me, Miss Walker, I have tried. Yes, I have. But strive as he might, civilized man will never squeeze anything resembling brains from this bag of swill. The animal just don't want to be tamed. Only thing it thinks of is its belly. Mr. Sirkos, I wanted to give you news of Hans before we leave. So, did the old patriarch make him well again? Truth be known, I'm not too sure. Is he better, or is he better? Well, he's not firing rockets, but seems like he wants to keep on traveling. You'll wish him all the best from me now, won't you, Miss Walker? You can count on it. Mr. Sirkos, I wanted to thank you for your hospitality. Soon we'll be leaving Romansburg. It's a mighty shame, Miss Walker. You're going to miss my mechanical stallions riding up. Shows start as soon as I get those wind-up nags to buck. I'll catch it some other time. So those horses don't work? I asked Mr. Vorlberg to have a look at them,
But then he had that horrible fit like you saw. Fever, delirium, stopped him finishing the job. Maybe you know a thing or two about tinkering, Miss Walker? Well, I'm not Hans Varelberg, but I can always try. Jo, takže získáme tak trochu kredity za Hanse. Your wind-up horses have got a problem. There's an important part missing. But I'm going to try to install it if you don't mind, Mr. Sirkas. Ah, you are! You're going to save my life, Miss Walker! Mr. Sirkas, Hans asked me to come to help you repair your fairground horses. Oh, that's great news! I'm mighty grateful, Miss Walker. I think I can fix your horses, Mr. Sirkas. Please be my guest, Miss Walker. Grateful wouldn't be the word. I've got to go, Mr. Sirkas. Godspeed, Miss Walker. No tak se teda koníčkům mrkneme. Na koníčky. Na kobylku. No. No. Takže krajní koníček nefunguje. Tak, že by musel být tady. Tak, bude tady. No, to už vypadá dobře. Strany jsem jistý, že je to opravený. Zahýbat se zahýbali, ale asi to má fungovat jinak. Mr. Sirkas? Why? Miss Walker, what is the matter? Dobře, tak takhle to není. Tak, jdeme s koníčkama zápasit ještě dál. Jsme to ale měli a nevypadá to, že by to nějak fungovalo. Nebo respektive zahýbou se ty koně všechny. Ale nic se neděje. Tak teď jako úplně nevím. Si to asi začne fungovat. Co takhle? Má se to točit?
teda záhadička. Jak by to mohlo být? Už to nedělá vůbec nic. Musím teda říct, že jsem trošku... trošku zmatený, co s tím? Jak ten hlavolam vyřešit? Nefunguje. A jaká je v tom svízel? To je zvláštní, když ty koně se takhle pohybou, tak... Proč to teda nefunguje vůbec, ale vůbec netuším. K tomu už jsem dospěl několikrát. Že se zahýbou všechny koně. Tohle úplně správné řešení není. Tak se zkusíme ještě zaběhnout za Hansem, jestli má nějakou radu. Jak s těma koněma vlastně naložit. Ale docela si i myslím, že nám nic neporadí. Ještě tady Málku třeba
bude něco vědět. Nebo si třeba pamatovat, když ty koně fungovaly. I'm going to repair those fairground horses. Will you come and watch the show? When are you coming back? Maybe we'll stop by on our way back. I'll wait for you. See you again, Kate Walker. Takže akorát jsme jí zagitovali, aby se přišla podívat. Někdy. Tohle asi pořád nebude dělat nic. Dobře. Tady zatím ne. Co tadyhle ten pán? Přednosta stanice. Pamatuje si něco s koníčkama. Myslím si, že ale on nebude ta pravá osoba, která by mi měla pomoct. Hi. I came to say goodbye. We're leaving. Well, little lady, let me tell you. Your presence has warmed an old soldier's heart. You flatter me, Colonel. The pleasure was all mine. See you again sometime. Hans is feeling better. His fever is going down. Ah, that's excellent news. That patriarch nut is a bit of a doctor, after all. I wouldn't go that far. But the main thing is that Hans is getting better. I have one last thing to do here. Something that might cheer up this gloomy little town. You're being very mysterious, Miss Walker. Go to Circos's place and you'll find out for yourself. Hans Varlberg is a miracle worker. That is just what I'll do then. It's a promise. See you again, Colonel. You have a great journey, Miss Walker. Oh. No takže zatím jenom všechny agitujeme, aby přišli. Ale skutečnost je taková, že teda zatím jako se oprava koníků trošičku komplikuje. Pochybuju, že by Oscar mohl něco zmoct. Oscar, it wasn't a monastery, it was a prison. But I managed to get Hans out of there. You managed to get away. Congratulations, Kate Walker. Tak Oscar už v žádném případě nebude ten, který by mohl nějak pomoct nebo poradit. No, myslím si, že nejpovolanější a nejlepší bude asi zajít za Hansem a zeptat se ho, jak to s těma koněma je. Ale trošku se bojím, že mě v tom nechá vykoupat a že nebudu vědět, ale že bych tady někde něco přehlíd. To je klidně možný. Máme tady spoustu dost divných věcí a plánů a mapek a já nevím čeho všeho. Hans? A clockwork heart? What on earth is that, Hans? It's a tiny mechanism that makes the cabaret horses come to life. But it must be real difficult to install. Oh no. It's really very easy, Kate Walker. You will manage, I'm sure. Nah. Hans, is there anything else to do before leaving? As soon as the mechanical horses are working again, we'll be able to leave. To je krásný. Do you want me to take the heart to Circos? Circos is an old friend, but he is not a good mechanic. You will have to give him a hand installing it. Okay, I'm off. You have a rest. See you later. Hurry back.
No, neporadí. Neporadí a já to tady asi nikde z ničeho jen tak nenajdu, nevyčtu. Ani žádný hint, ani žádnou radu, ani žádný nákres. Hans's cylinder machine. Something else he slapped together since we came on board. Hans's mammoth doll. No, každopádně nic tady z toho junku nám nepomůže. Nepředpokládám, že je tady něco novýho, nebo že se objevilo něco novýho. It's a little chilly to be taking a shower. Thanks all the same. Okay. Takže jak jsem předpokládal, z Hanse jsme nic nedostali. Z Malky v podstatě taky ne. Ještě se zkusíme podívat, teda tady projít lokace. That I will be very well received. It's been barricaded. These folks don't like people just dropping in uninvited. No, nezvaný návštěvy nevyhledává asi spoustu lidí, co nebude nic překvapivýho. S tím nemůžeme udělat teda nic. After what happened, I don't think I'd be very welcome up there. Nahoru ke klášteru už se taky nepodíváme, takže tahle lokace víceméně pro nás skončila. Protože si s těma koníkama budu muset poradit sám. Což mě teda úplně netěší. Ještě se zkusím teda Sirko se znova zeptat, jestli se mu náhodou nějak nedosvítilo. Ale pochybuju o tom. Hi, Mr. Sirkos. What can I do for you, miss? Ano, nic. No tak v tom jsme asi sami, v těch koníčkách, takže...
Jo, pozor. Ono se s tím dá točit. A tady nám to přeskakuje koník. Aha. Takže my jsme... Teď se nám ty koníci pěkně lezou až nahoru. Takže by teď... Tak je to tady. Tak, tohle je teda nemilý. Ujel nám vlak. Vůbec teda nechápu. Jak je to možný? Ujel i s Oskarem, ujel i s Hansem. O co teda go? Bude vědět tady náš šéfík stanice. Colonel. Your train, Miss Walker, it's gone without you. Really? Hans and Oscar can't have decided to leave without me. Maybe your friend Hans Vorarlberg decided it was too dangerous for a pretty lady to go with him. That's impossible. I have to go with him. Right to the island of Siberia. No, really, it just isn't possible. He would have never just left like that. Someone's hijacked my train, Colonel. I just know it. It's been stolen. That's a very serious matter, Miss Walker. Do you suspect anyone particular? Maybe I do. Who could possibly have committed such an outrage? What am I going to do now? I must catch up with that train, Colonel. Hans and Oscar are at the mercy of those criminals. Ah, this cursed leg of mine. If I still had an ounce of youth, I'd saddle up my horse and be hounding down those brigands by now. But I've only got one leg and my old horse is dead. Colonel, please. There must be some other means of locomotion. I can't think of... Maybe that old gang car under the track. But I'm afraid it's not been used in years. No vida, takže si dáme asi drezínu. Colonel, do you think that vehicle's quick enough to catch the train? I have no idea, Miss Walker. The state register describes it as an auxiliary railroad assistance vehicle. Only to be used in cases of extreme emergency. Its maximum and cruising speeds are not recorded. It's a long shot, but it just might work. It's yours, Miss Walker. I'm going to get to the bottom of this. You are a woman of action, Katiuchka. No, to je sice hezký, ale my se tady vykecáváme, vlak ujíždí pryč a bude to čím dál horší a horší. Fajn je, že máme svolení použít tu drezínu. Jsem teda zvědavý, jak se s ní jezdí. A Kate naznačovala, že by možná tušila, kdo ten vlak čmajznul. Napadá mě, že jsem si tady udělal jenom dva nepřátele a to byly ty dva bráchové, Igor a Ivan, kterým jsem čornul ten benzín.
This looks like some kind of sled. There must be some way to get it down. This looks like some kind of... This looks like... Že by tohle řešila ta tajemná páka teďko. No, dobrý. Tak, vyrážíme. All I needed. This dumb machine's packed it in. Tak se ještě zaběhneme zeptat teda Kápa. Jestli neví, co by s tím mohlo být. Colonel Emiliov, I'm afraid my problems are far from over. I am sorry, Katyochka. Truly sorry. I don't know what's happened, but your railroad contraption won't budge an inch. It's not my contraption. And if you ask me, it is a bit funny looking. I'd wait for maintenance if I were you. No way. I gotta catch those criminals as soon as I can, Colonel. If the cart wasn't on the rails, I imagine we could harness it and tug it along. Ooh, you got to get that big mouse wheel turning. Nah. Do you reckon it's big enough for an animal, Colonel? Oh, perhaps. Why not? But what animal? That's the question. Maybe I've got an idea. The train's been stolen and the cart is broken. Looks like my journey's stopping here, Colonel. Keep your chin up, Katyushka. There must be some solution to your problem. There's always a solution. I have to find a solution. And quick. If only I could be of help, Miss Walker. Taky mě napadlo zvíře, který by tam mohlo v tom být, pokud bude dostatečně svolný spolupracovat, přece jenom je to hloupý zvíře. Asi jste pochopili, že patrně všichni teď v našem příběhu mají na mysli Yukiho. Byl někde v hospodě, vyběh ven, tak teď bude ještě zajímavý tady toho Yukiho někde sehnat a chytit. Pokud vůbec půjde ho na něco nalákat. Další věc je, že pokud Igor a Ivan čmajzli vlak, tak teď nebudou u sebe. Což by taky mohlo být v pohodě. Did you see that, Malka? The train left without me. Do you think your friend has abandoned you? No. I think somebody made him leave. Malka nám, co se týče Yukiho, nic neporadí. Pokud je moje domněnka správná, tak já se teďko možná můžu dostat tady k těm dvou frajerům a moje domněnka je správná. Hello? This is Oscar, Kate Walker. Oscar, but where on earth are you? Is everything okay? These gentlemen told me you no longer wanted to end our journey here. That you want to return to America. That the train was quite capable of starting.
Oh, Kate Walker, I fear I have committed an unpardonable error. Is Hans with you? Yes. Ivan and Igor have confined Mr. Vorarlberg to his chambers. Ivan and Igor? Are you saying they've sent the train rolling again? I fear something dishonest is afoot, Kate Walker. Dishonest? This is a daylight robbery. Those men have bagged the train and kidnapped the both of you. I'm experiencing a sensation of uneasiness, Kate Walker. You've nothing to fear, Oscar. I'm coming to find you. Tell me where the train is headed. Straight ahead. We haven't crossed a single junction. I will hold our speed to a minimum. I believe I can slow them down. Maybe even... me? No, not at all. I was talking to myself. Why, yes, I... Oscar? Oscar? Tak s Oscarem už se nepokecáme, každopádně. Teď už je úplně jasný, co se stalo. A hele, Yuki. Well, he doesn't look too smart, but still, he's kind of cute. He's come back to where he's happiest. Whatever. This place is deserted. Yuck! This machinery stinks to high heaven. Ty panáži Yukiho. Jen tak nepřekecáme. Tady nějaký starý noviny. Úmrtí slavné pěvkyně. Aralbald 5. září. Helena Romanská už není mezi námi. Tato slavná ruská pěvkyně nás opustila v noci ze středy na čtvrtek. Její nenapodobitelný hlas byl zejména v 60. letech symbolem půvabu sovětské říše. Jejíž vyslancem se Helena pro zbytek světa stala. Svůj klasický repertoár zpívala nejen na věhlasných divadelních prknech ve Vídni, Římě nebo Paříži, ale taktéž v ruských továrnách a dolech, kde tamním dělníkům ukázala nový rozměr populární lidové ruské písně. Nikdy na ní nezapomeneme. Helenu Romanský jsme potkali v prvním dílu, byla velkou součástí našeho dobrodružství, víc spoilovat nebudu, pokud jste neviděli první díl nebo si ho chcete zahrát, tak do toho. Sibiřská kometa. Během několika posledních dnů jsme od čtenářů obdrželi řadu telefonátů ohledně vejcovitého předmětu, který spatřili prolétat oblohou vysoko nad naší zemí. Požádali jsme tedy o vysvětlení státní astronomický úřad, ovšem naše opakované žádosti zůstaly bez odezvy. Nezbývá nám tedy než o podstatě tohoto objektu pouze spekulovat, že by se jednalo o kometu s bloudilou družici nebo špionážní letoun vyslaný americkými imperialisty, těžko říct. Bílé zlato ze Sibiře. Paleontologický vědecký výbor zařadil mamutí slonovinu na seznam chráněných zdrojů našeho národního dědictví. Nekontrolovatelný rozmach černého trhu podporovaný nesmyslnou mánií po tomto údajném afrodiziaku snížil zásoby slonoviny na kritický bod. Za účelem ochrany naší země před vyčerpáním zásob zakázali úřady veškeré neoprávněné průzkumy a vykopávky. Bohužel je téměř jisté, že se najde několik bezohledných jedinců, kteří budou i přes přísný zákaz v těžbě tohoto bílého zlata pokračovat. No, tak... Dobrá, leží tady starý noviny, ale... Netuším, k čemu nám budou. A hlavně bychom asi měli odsud nějak vypárat toho Yukiho, ale přímě řečeno rybí bonbony, no jasně, Yuki má rád ryby. Well, you're the only one here that likes these candies. So then, you're a Yuki. Now, let's see if you want to follow. Tak co náš milovaný Yuki? No vypadá to, že půjde s námi.
Tak jsme ho urvali na bombony. Rybí. Zatím za náma jde. Stále za náma jde. No, pojď, Juki, pojď. Bys věděl, co tě čeká, tak se možná nepůjdeš. Tak, stíháme vlak. Tak. Vypadá to, že jsme cestování po kolejích touhle eskapádou asi uzavřeli. Kate Walker, the Ivory's Arms. You blubbery bellyhorn, don't come this way. Can't you see you're too heavy? Každopádně se celkem zodpověděla i otázka, proč ukradli ten vlak. V podstatě jdou za honbou těžením bílé slonoviny a vycítili, že náš vlak směřující do těch sibiřských míst by je mohl ke slonovině přivést. Yuki jde teda stále za náma. A my se budeme muset dostat do vlaku. No ale zbytek nebo další část dobrodružství si dáme v příštím Let's Play.